Tak jsme Cochabamba. Jsme v Cochabambě a je tady zima jak v prdeli. To jsem se nevybrala. Jsme 2500 nad mořem, Cochabamba, přiletěli jsme ze 400 nad mořem, Jo. takže 2000 nahoru. Jo. Jo. A je tady úplně krásně příjemně. Ne, Je to na tak 5 Kraťasi, stupňů. je to hezky na Kraťasi, ale nepotíš se konečně. Po měsíci se nebudeme potit. Příjemný. Ale já se ráda potím. Jo, to bude buď to teplo nebo zima, nic mezi tím, já to ale- chápu, ale mě je tady příjemně. Dobré ráno, Cochabamby. probudili jsme se v Cochabambě a museli jsme hnedka v 8 na nákup, protože Nikča měla hlad. Takže teďka se tady štrádujeme, nedělní hraní ulicema v Cochabambě. Byli jsme na nákupu, ku podivu tady je skoro všechno zavřený, protože je neděle a 8 ráno. Ale koupili jsme si a Taštičky. teďka máme nějaký taštičky, které tady mají všude na rohu, takže si je ochutnáme k snídani. No jinak to tady vypadá trošku jinak než Santa Cruz. Je vidět, že to není tak moderní město. Ale jinak to tady je docela zajímavý, hezký. Není tady takový bordel. Trošičku nám to připomíná Srí Lanku, nebo aspoň včera večer připomínalo, jak bylo otevřený ty podniky. Uvidíme ještě během dne, no, jak se to tady vyvrbí, až se otevřou všechny podniky a půjdeme na procházku se tady projít, na objídek a tak. Tak to bude vypadat úplně jinak. No, teďka to ještě je lidů prázdný. Ale už je vidět, že to je trošku něco jiného než to Santa Cruz, to Santa Cruz je než vůbec jako Brazílie. To jo. Půjdeme se odpoledne podívat na... To nemůžeš říkat, to jsem jim tam chtěl ukázat, aby hádali, kde jsme. Aha, tak budete hádat, tak to vystříhneš. No a do centra starého, protože by tady měl být krásný centrum, ještě s koloniální architekturou, obrovský chrámy a tak. Tam půjdeme dneska? Ano, tam půjdeme dneska. A na trh, největší bolivijský trh tady je tradiční a není vůbec jako, že by tam neměly by tam být žádný cetky jako turistický. Fakt jako lidi tam chodí nakupovat. Ale nemyslíš si, že to je jako největší trh v Jižní Americe? Já si myslím, že to je na světě největší trh. Ne, ale nemyslíš si to. Myslím si to. Ale já mám pocit, že jsi mi to říkal. Jestli si to myslíš ty, tak si to myslím taky. Jsi fakt blbeček. Rovně. Já vím, já se koukám, aby mě něco nepřejelo, když čumím do kamery. Jo. Ne, já si trochu myslím, že jsi říkal, že to je největší trh v Jižní Americe. No, říkal jsem v Bolívii. To si ještě pohledám, protože mám pocit, že mám zase pravdu. Jako vždycky. Se tomu sama směješ, tady ty věci. Ne, protože jsi měl tvýmu výrazu. Překvapený. Z našeho ubytování máme nádherný výhled na město. Tady není vidět, ale tamhle ten kopec je celý osypaný barákama, to vypadá jak favela v Riu. Ano, tady asi favely nejsou. A Nikča se moc nechce, protože se bojí vejšek. A na to je vejška, protože jsme v 10. patře. No ale musíme dát tyhle naducaný ducáky. Tak, tady marmeláda. Marmeška za 9, takže za kolik to je? Za 27 korun. Jinak chci Tady říct to nevím, kolik stojí. k marmeládě. Marmeládu kupujeme vždycky jenom když někam odjedeme. Doma máme asi 20 skleníček domácí výborný marmelády. Tu si Dan nikdy nenačne, ale vždycky, když někam vyjedem, tak si koupí marmeládu, jak kdyby byl největší milovník marmelády a jeho ráno bez toho nemohl začít. Protože v Čechách máme šunku a tady nejsou. Masíčka. Na Srí Lance jsem jet burákový máslo. To je pravda, tam jsi si jinak ujížděl. A to bylo teda pekelně drahý. Na místní poměry. Tak už to nakousni tuhletu. Všichni chtějí vědět, co v tom je a jak se budeš tvářit. A jestli budeš zase říkat, to je hnusný. Je to pikanta. Tam je hodně náplně. Tak to je dobře. Je taková tekutá. My si do toho dáme ještě ty salsy. Je to dobrý? Je to mega dobrý. Jako další tady máme ochutnávačku těchto z těch bobíků. Tak můžeš. Je to sýrový.
Já si představuju, že to bude děsně jakoby cheddarový, že to bude hrozně dobrý. Parmezán třeba. Já vůbec nevím. Je to asi sýrový, no. Je to takový křupavý sýrový. A tamhle máme Baťu. baťa. Těch tady je jako dost, to jsou na každém rohu, na každém náměstí je baťa. To je jak kdysi na Srí Lance, tam jich taky bylo všude. Jaký jsme na dlouhý vejšce? Ve velký. Ve velký. 2,5 zhruba. A musím říct, že jsem si nemyslela, že to jakoby na sobě pocítím, ale cítím to na sobě a trošku hůř se mi dejchá. Jako je těžký se donadechnout úplně naplno, tak jsem taková udejchanější, ale není to nic hroznýho. Pak ještě pojedeme v tomhle výletu ještě o 1000 vejš do 3,5. To už nebudu dechat vůbec. Koukejte na tenhle, Ježiš, to je hezký. tu katedrálu, chrám, Jak moc jsi starý? nevím, Ty to nevíš. 200 let. Tak my jsme sem šli a ty to nevíš. To mě Nevím. opravdu jako bys mě teďka zklamal. Že jsi nenastudoval trošku jako tu historii, jak máš ve zvyku. No tady pár holubů, tady krměj. Jakože jich tady je fakt jako málo jenom. Je to šílené. To je fakt hodně holubů. Ale můžu tam vlítnout a rozehnat. Hoď tam placáka, skoč mezi ně. Se úplně bojím, to je jak Jako, Hitchcock. kdyby se vzbouřili, tak se šprdili. Tady jak jsem všem. Začít ti klovat do očí. Někdy z Kašna. Tamhle taky něco prodávají. A já potřebuju ty chlápky s těma eurama, teda dolarama. Hele, co je tohle to hezky? Jsou nějaký hořický trubičky. Ne, tam jsou semínka. To bychom měli vyzkoušet, to je hezky. Ne, tím krmíš ty holuby podělaný. Ach jo. Si koupíš, aby se tady mohl krmit, super. Jsem se ale chtěla dát já. A pak jich tady nemá být milion. Zmetek. Viděl jsi to? Viděl jsem ho, mě bouchnul křídlem. Mě bouchnul křídlem. A můžeme se tady dát zmrzku. Můžem. Bude asi místní. A tady normálně se nemáš kam sednout. Tady je každá Bude lavička klidný, obsazená. v No jiném a tak místě. co, tak se budeme projít tak jako kolem a uvidíme, jestli narazíme na nějaký ty Nějaký vodičky, ruličkáře. ruličkáře. Vypadáme dost cizinecky. Co cizinecky? Ty jsme turisti, cizinci. Já myslím, že vypadáme dost jako turisti. Když tak ještě vytáhnu foťák. No, vypadáme hrozně srandovně mezi těma lidma, si myslím. A to už jsme se docela opálili, ale... Ty jsi zase něco objednala, nevíš co, vy? No pomalu to začíná chodit, takže uvidím co. Ale tak když jim nerozumím zase ani nic, A a oni tohle, pořád něco mluví, a já to vždycky odsouhlasím, tak teďka mám asi 5chodový menu, mám začátek. tohle je dnešní Danův oběd. To ještě nevíš, jestli ti pak ale něco donesou. Máš k tomu i pitíčko. Objednal jsem si kolu, ale dostal jsem k tomu i tady limonádu. A mám tady i kus chleba. Já doufám, že ta cena bude platit a nebude to zase za 5000. No, uvidíme. Ty vole, To pálí? jako prase. Je, tak škoda, že jsi z toho nedal celou lžíci velkou. Na chvíli budu škytat. Chlebík dobrý? Chlebík je normální, ale tohle je fakt dobrý. Kdybych si na to nedal půl kila toho. Je to takový Pálení. bramboráček, viď? Tak uvidíme, co ti donesou dál. V cizí zemi je dobrý si vždycky všechno jakoby nejdřív ochutnat, než to nalijete do té polívky. To Dan samozřejmě ne vždycky udělá. To bude olej, ne? Ale můžeme se tam... Co někdo dává Olej na tam olej? nedávej. Danieli, to se... Vydávají Taliánci. Ježi, ale to se dává podle mě třeba do nějaké jako hodně krémové polívky. Tohle není úplně tak moc krémový. Jak kdybys tady znala kuchyň. Já znám hodně kuchyň. Když tam to chili, to bude dobrý. Ne, to jsem nechci, no. Dané, já se bojím, že už ti nic nedonesou, i když pořád čekáš. Chápeš to, že jsem dostal předkrm, 2 ubohý bramboráčky a k tomu potom polívku, tak já čekám, že teďka přijde Ten hlavní chod, viď? hlavní chod, ten úřad. Jsme na místním trhu tady, na malém, a všichni tady jedí zmrzlinu, všude. Jak rychle jsi to všechno vykecá. Ano, Když to pořád skáčeš ty, tak jsem ti to chtěl ukázat. navštívili jsme malý místní trh. Jako není zas tak malý, je dost velký. Nebo tím to není tak, Ukážu zatím vám. tady jenom jedí. No je to taková... Ježiš, ty paní jsou tak roztomilí. Je to taková tržnice spíš jako s mega restauracema. Tak je to jako hezký.
Ježiš, to ovoce. Jakoby... Tady mají ty polívky. Tady jedí fakt hodně zmrzliny. Fakt hodně. Hele, podržíš mě tohle? Dík. To je konec? Tak to s ní hrozně rychle proved tím trhem teda, tak to... To jenom jeděj. Ale já myslela, že tady bude víc věciček k koupení. To je jenom jídelný trh. Já jsem smutná z toho. Ty vole, Ano, co je? máme ty prsa. Hlavně bychom se že fakt blbej. Ale fakt byli. Hlavně bychom měli ochutnat šťávu. Šťávu z banánu. Banánovou šťávu, se ptám, jestli nejmají ještě banánovou šťávu. Banánovou šťávu. Šťávu z banánu. Ale to není vůbec žádná místní specialita, ty trotla. No hele, až si vybereme peníze, až si je teda vyměníme, Tak to rozjedem. tak si tady dáme určitě pohár. Třeba 3. 3 poháry. 3 poháry. Ne, zítra jdeme na velký trh. Dneska jsme to zavrhli, protože nemáme peníze. Máme jenom doláče. Zítra jdeme na velký trh a tam si dáme určitě pohár. A koupíme si klobouky. Jo, budeme chodit v kloboukách, jak Už nás páni budete cowboys. vidět jenom v kloboucích. A viděl jsem tam ženskou, která měla obrovský prsa, neměla podprsenku a čuměla jí bradavky 2 cm před sebe, kecám. 10. A vlastně tady chodí i nějaký jako v úzovkách žebráci, ale jako nežebrají, prodávají ti vlastně nějaký bonbony třeba nebo sušenky. Za nějakou nevýhodnou cenu. Samozřejmě za trošku větší cenu, ale není to tak, že vlastně chtějí jenom, aby si jim dal peníze. Něco za to dostaneš. Tak to má aspoň Což je nějaký hezký, plus. jo. Tady máme paní, která směňuje peníze, eura a dolary za místní, takže možná získáme už peníze a půjdeme na ten pohár rovnou. Nepůjdeme na ten trh? Do prdele. Budu muset 2 hodiny tvrdnout na trhu. Takhle Víš co, počítá to zkusím. penízky a my to jdeme teďka taky. Tady paní ruličkářka. Paní ruličkářka. Dostaneme za to 100 stupenici. Prostě to má v kabelce, žádná ochranka tady nic. Pohoda. Kdyby si ji tady přepadla, tak jí sebereš všechny peníze a jsi v cajku. Jako procházíme se tady už pěkných pár hodin a musím říct, že tady ty ulice, jako, že tady není nepořádek. Jako samozřejmě to není jako u nás, že by tady nebyl ani jeden odpadek, třeba teďka tady vidím před sebou nějaký, ale celkově to tady je dost uklizený. Jasně, všechno tady je prostě takový sešlý, není starý, rozmlácený, nemají peníze, aby to tady opravovali, je vidět, že to je prostě chudý stát a vůbec že to tady je chudý, takže na to nemají prachy. Ale jako sám o sobě jako tady není bordel, protože tady byly nějaký rozházený odpadky a tak. Jo. Tak to je docela překvapení. Oproti Manaus, kde byl fakt jako mrdník, Tam byl hrozný den. tak tady to je docela uklizený všechno. Ale jo, je to tady zašlý, sešlý, šedivý, špinavý, No jako ale to je kdyby prostě tady- tím stářím, no. Kdyby tady nebyly ulice plný těch lidí, tak si řekl, že to je úplně město duchů, že to je opuštěný x let, prostě je to zvláštní. No, ale tady máš čiltovky. No, ve mně za ruku, ať tam nevstoupím, prosím tě. Nejte tak Ježíši pro jistotu, abych taky byla ráda, kdybych mě zachránil. Vždycky mě tady musí zachraňovat, abych náhodou neudělal krok do silnice. Ježíš, tak ale už jsem ti jednou zachránila život. Jo, to si nepamatuju. Já jo. Jo, teď už máme peníze, tak už můžeme nakupovat. Teď to rozfofrujeme. Sakra. Jakoby promiň, ale je to tak. Proč jsem si toho vůbec všimnul? Kup si tady něco, tady sekáč. Koukej. Já bych chtěla, ale to není moc hezký nic. Ale to sekáč, to máš ráda. To já mám hodně ráda. Ale pití, lahvičky, sandále, další sekáček. Tady moderní sport. Tady si můžeš přehrabovat. Tady ležej, prostě Se lebeděj holky. Na těch věcech se prodávají. Boty. Tady mají vždycky nějaký ulice zaměřené na něco. Tady mají pravína Adidas. Chodili jsme ulicí, kde měli fotokopy, skenery. Před chvílí tady byla ulice s postelema a matracema a tady teda je s nějakým oblečením. Boty a... Tady mají fakt hodně. DC. Wow, DCčka, starý New Balansky. Měli bychom si dát nějaký džus. Už zás. Jako já jsem ho ještě dneska neměla, nech toho.
Vítejte na jednom z největších trhů v Jižní Americe. Jsme zrovna v Cochabambě v Bolívii. Co je dobrý, ne? To je úžasný. Hele, mají tady podprsenky, kalhotky, věci na vlasy, mašle, milion ovoce. Děti. To musíme si koupit. Hodně dětí, hodně hraček, květináček. Jako údajně se tady dá sehnat fakt úplně, ale úplně všechno. Tady ještě bychom mohli říct o autobusech místních, jsou takový pidi-midi, ale jsou dětně rostomilí a barevní. Tady barber, UFCčko, může si zaboxovat, hračky. smažený kuře. Tady bude asi hodně lidí. Tady bude asi hodně lidí. Tak ještě k tomu je neděle, že jo, takže Dneska neděle a prý to je v neděli narvaný. Tak jsme si vybrali ten nejlepší čas. ale zase to uvidíme tak, jak to fakt je. To je pravda. To je nejlepší. Dále železářství. Quanto cuesta? Takže taky musíme koupit tady mega jahody. Buenas tardes. Paní se nechce bavit. Už jsme si došli ke kloboukům a přímo je tady vyrábějí. A potřebujeme jich asi 85. Přímo je tady vyrábějí a myslím si, že nebyl úplně jako levný. Tady to kluk už mastí pěkně. Víš, on to vždycky jako nahře, po tu žehličku, co tam má zapojit. Pak to dá na ten, A dělat. na tu šablonu. Jo. A tamhle mají taky moc hezký. A nevíme, kolik stojí. Můžete mi to ukázat? Se to tam napíše. Já neumím jako vyčíst. Tento sanko, 120 typu. Zase domlouvání, jako všude jinde. Jsme prostě... Jsme leví, že jsme to ne... Stojí 150 bolivijských, takže 450 korun. Tak docela dobrá cena pro nás. To je dobrá cena. A to bychom ještě usmlouvali, víš co? Ty určitě. Akorát ty dámské. Myslíš si to? Jak to poznáš? Že mě je malé. Je ti malej, no. A jinak Vypadáš, že... Danieli, prostě kolikrát ještě ty brýle spadnou, prostě to mi... Jak z něho odpadaly ty zbytky těch jahod. Je ti malej, no. Ale já mám docela velkou hlavu. Já se bojím, že tady všichni budou mít menší hlavu než já. Já mám hlavu jak... Ale předek je asi tady. Ale mě je taky malej. Já ho nenarvu na hlavu. Gracias. Vidíš, podívej se, jako mám vysoko. Ale je hezký. Ale nenacpu ho na hlavu. Já ho mám nad hlavou úplně. Musela nosit takhle. Hezké, no. Tak musíme najít něco pro větší hlavy. Gracias.